Ahoj, mé jméno je Roman Veselý, jsem account manager firmy Fox pro Českou a Slovenskou republiku a tímto vás vítám u sledování historicky prvního DVD, které se firma Fox rozhodla natáčet s českými a slovenskými rybáři na místních vodách. Ve firmě jsme přemýšleli, jak tohleto DVD pojmout, jestli se vydat jenom na stojatou vodu, nebo naopak jít na řeku, zkusit řeku. A nakonec jsme se rozhodli, že vlastně ten náš časový úsek, který není teda dlouhý, jsou to 4 dny, takže rozdělíme na 2 části. Že v první části vlastně navštívíme překrásnou lokalitu Hejlov u Pelhřimova, tuhletu stojatou vodu, která je známá svými krásnými rybami, kaprami. A v druhé části se potom vydáme na tekoucí řeku, asi naši nejznámější řeku Labe. V první části, kdy budeme rybařit na Hejlově, tak se průvodci touhletou částí stanou Jarda Těšínský a Petr Šimonič, což si myslím, je záruka toho, že se nějaké pěkné ryby opravdu povedou. A v druhé části po 2 dnech se přesuneme na řeku Labe, kde budeme rybařit společně s mladými, ale velice zkušenými rybáři Honzou Kápkilerem Kubkou a Mírou Kratěnou. V obou 2 částech nám kluci předvedou něco ze svých taktik, jak si vybírají místo na dané lokalitě, jaké používají návazce, jestli loví z odhozu nebo budou zavážet a podobně. Není na to moc času na tohleto, je to opravdu šibeniční termín. Na obě 2 lokality máme dohromady 4 dny, to znamená 2 dny na stojaté vodě, 2 dny na řece, ale doufám, že se něco pěkného podaří. Tohleto DVD je vlastně poděkování firmy Fox vám, našim fanouškům a uživatelům našich produktů, protože firma Fox registruje vzrůstající popularitu našich výrobků na místních trzích a chceme vám předvést, že naše výrobky nejsou použitelné jenom v Anglii a pro lov na jejich sice krásných vodách, ale menších vodách, ale jsou použitelné i na našich větších a neméně krásných vodách. Takže čas nám utíká, máme šibeniční termín, takže pohodlně se usaďte a pojďme na to.
této první části DVDčka jsme se přesunuli na jezero Hejlov u Pelhřimova, kde se pokusíme přelstít místní kapří mohikány. Touhletou částí vlastně vás provede Jarda Těšínský a slovenský konzultant Petr Šimonič. Tak pojďme na to. Takže 22:30, no to má. Přišla třetí ryba zase na plovku na čodryk, na ananas. Je to ryba, která se jmenuje František a já jsem ji tady chytil naposled v roce 2002. Takže teď je to vlastně po 15 letech shledání. Je to velký veterán, ta ryba bude mít tak ke 30 letům. A teď má 22,30 kg. Je to, myslím, nejstarší ryba tady v jezeře. Je to na něm vidět. Tenkrát jsme jí dali jméno František, ale po čase jsme zjistili, že to je jikrnačka. A myslím si, že to je opravdu nejstarší ryba tady na Hejlově.
čodryk na plovku jsem měl už 3 záběry, tak to předělám i na druhý prut. Tady jsem dal running rig a na nosovou plovku jako tam je tu poměrně hodně bahna. Tak, hodím k tomu jenom jednu hrst těžkých koulí. Stačí zase, aby se ty kapři moc nenakrmily. A jednu opatku partiklu přímo na to. A ještě druhou už do prostoru. To bude stačit. Tato metoda mi tady zatím funguje nejlíp. Uvidíme, jak ten typ návazce bude úspěšný. Jdem zpátky. Pod brehom za spadnutou brezou som spozoroval kapre a ťažko sa tam dostať, tak za pomoci tejto vodiacej tyči Fox sa tam dostanem, takže šnúrami nebude mi brániť žiadne konáre ani halúze a sa tam pekne dostanem, takže zdolávanie nemusím to vytrhávať z prekážok, tak idem na to. Po obede ma zobudila krátka jazda. Vyšiel som na vodu, kapor naparkoval rovno do kríkov, tak na mieste som videl, že by som ho nevyslobodil, tak som musel vytrhávať halúsky. Povytrhával som ho, úplne som išiel až na návazec a našťastie kapor nebol nejaký, že by sa metal. Som sa bál, že si to vytrhne z huby a som ho vyslobodil, vyťahol na voľnú vodu a tam som ho už podobral, krátky súboj. Dosť ma tam točil, ale bol po odberáku. 14-10, Balánska Biokryl. Krásny bojovník. Jo, a vrátime ho naspäť, nebudeme ho viacej trhať. Obľúbená montáž, ktorú roky používam takmer pri každej situácii, pri love na tvrdom dne, mäkkom dne, v trávach, v šachorinách, pri použití nástrahy pop-up, na panáčka, alebo pri tvrdej gule alebo vyváženej, sa skladá z háčika wide gap, potiahnutej šnúrky stúženej, vlasovým rovnátkom a takisto silikonovej hadičky proti zamotaniu pri pokladaní nástrahy. Blíži sa posledný večer, takže idem si poprevážať montáže nástrahy. Takisto použijem túto pripravenú s čerstvými nástrahami s ostrým háčikom. No a ráno balíme a dúfam, že bude úspešná a poslednú noc prídu krásne úlovky. Původně jsem tady začal chytat s jednou montáží na panáčka a jednou na plovku. A během chvíle přišly záběry jenom na tu plovku, a to 3. Tak jsem předělal ten druhý prut. Používám teď oba dva na plovky. Používám čodryk. Je to montáž, která je určená nejen k zavážení, ale i k nahazování, že se to nemotá. Tyhle ty montáže už se prodávají hotový, jak tady kleta, šňůra,
s tím olověným jádrem, nebo tady ta těžká šňůra bez olova. A zrovna tak ty montáže, protože i když si většinou dělám návazce jenom svý, tak ten čodrik je takovej trošku složitější a tyhle ty hotové návazce jsou stejně dobrý, jako bych si to uvázal já sám, akorát je to podstatně méně pracnější, stačí jenom vyndat z balení a použít. Co se týče plovek, tak mám rád v tomhle období ovocný příchutě, to znamená ananas nebo broskev a někdy používám jahodu moruši. Je to úplně ideální právě pro tohleto jarní chytání, kdy plovky používám úplně nejčastěji. Druhou montáž na plovoucí boilies, kterou tady používám, mám složenou z háčku Curve Medium, obratlíkem, který má na jedné straně quick change, na druhém kroužek, aby to krásně pracovalo. Výměnný brok a potahovanou stůženou šňůrku Coretex mat. Obě dvě ty montáže mi přinesly úlovky a řekl bych, že jejich použití je srovnatelný, akorát ten čodrik se líp nahazuje, tam je jistota, že se to opravdu nezamotá. Tak uvidíme, co nám ještě do rána na popky přijde. Tak v noci nám začalo pršet a teď ráno s východem slunce přišel nádherný kapr se šupík, 20 kg 90, nádherná ryba, bojovná, pěkně mě tam tahal, ale paráda. Opar nad vodou, východ slunce, krásný souboj, nádherná ryba, super, zase na plovku. Ananasovou. Jo, paráda. Nádherné. Kolos. Tak, máme tady konec druhého dne.
jak jsme si říkali, vlastně, že tady strávíme na Hylově 2 dny, tak vlastně během této noci, druhé noci se podařil tento krásný double. A myslím, že to je krásná tečka za těmato 2 dnama. Podařily se krásné ryby, celkově to bylo, myslím, 12 ryb, z toho 6 bylo nad 15 kg a 2 ryby byly nad 20 kg, což je krásný výsledek. Není to vůbec jednoduché tady. Podařily se i krásní líni, jsou tady krásní líni, na 60 cm, fakt nádherní. A zrovna máme co pípá, máme tady možná ještě jeden záběr. No, uvidíme, v každém případě tohle je krásná tečka. My se pomalu zbalíme a přesouváme se s kamerou na druhé místo na řeku za klukama, za Mírou a za Honzou. Tak díky. Čau. Čau, ahoj. Tak jsme konečně po dlouhé cestě tady za klukama na řece Labe. Podíváme se, jestli už nás tady čekají. Tak, tady parkujeme to sem. Ahoj vám všem u sledování nového Fox DVD v tomto deštivém odpoledni. Máme tady krásný začátek této akce, 14 kg šupináč z Labe, z řeky, svazová divoká ryba, potření. Tak budeme pustit fešáka a pokusíme se ulovit nějaký další říční krasavce. Jdem na to. Za tu řadu let, co chytám na řekách, tak se mě osvědčilo vždycky nejvíc pokládat své montáže do koryta a stejně tak to uděláme i tady. Tady se koryto nachází celkem daleko, až u bojky, která označuje plavební dráhu vlastně pro lodě a tam je ta největší hloubka. Takže přesně tam budu teďka svý montáže vyvážet, protože dávám opravdu těžký volova a jen tak by to tam člověk nedohodil. Při vyvážení na řece je ještě víc důležitý, než na stojatých vodách, držet vlasec při návratu na břeh tak, aby se nedělal velký pytel. Takže já si vždycky položím palec nebo prst na cívku navijáku a vlastně se snažím mít co nejmenší ten pytel mezi položenou montáží a břehem. Je to strašně důležitý, protože v tom proudu už nikdy vlastně ten pytel nedomotáte tak jako na stojáku a já se snažím vždycky mít co nejlepší kontakt s tou celou montáží.
Po položení montáže jsem v okolí několika čtverečných metrů rozházel pár koulí a počkáme, jak se vyvine situace a jak budou kapři aktivní a potom třeba začneme krmit víc. Ale na tenhle začátek jsem hodil opravdu jenom pár koulí. Dlouho po příjezdu přichází záběr i mně. Byl to nádherný souboj, myslel jsem, že bude o trošku větší, ale je to ryba přes 10 kg a to je úplně paráda, takhle na začátek. Jsem šťastný a každá taková ryba na velké řece je pro mě vždycky cenná. Půl hodiny před koncem louvné doby dnešního dne, což je 11:30, byla krásná jízda a přišel tenhle další kapr. Tentokrát je to už třením dobitý mlíčák, ale to k louvu v tomto období patří. Je to zase další typická říční ryba a jsem rád, že ta aktivita na tom místě pokračuje a budeme čekat, jestli přijde třeba nějaký větší. Během chvilky jsem měl teďka 2 záběry. Jednoho jsem bohužel vyříznul, ale tohodle krásného, opravdu hodně bojovného listce jsem vytáhl. Je až neuvěřitelný, jak v tom říčním proudu ty kapři bojujou a jak jsou vitální. Každý záběr je prostě vždycky adrenalinový zážitek. Záběr přišel na 1 kouli na dno a na návazec jsem dal háček Kurshort velikost 5 a použil jsem šírku Camotex Semi-Stiff.
good old knotless knot. No more simple than that. Během mého říčního rybaření většinou používám dva druhy montáží. Tou první je montáž s inline olovem. Zde to hodně teče, takže mám olovo 227 gramů. A v tomhle případě většinou používám od olova nahoru ten metr silný fluorokarbon o průměru 60. Návazce na řece používám trošku delší než na stojákách, takže třeba i 35 cm. A v tomhle případě jsem použil Camotex Soft 25 liber, broček, který mě nikdy nechybí na žádné montáži, háček Curve Shank a rounátko, který většinou používám taky často. Tady bych chtěl trošku ještě zmínit, že většinou při inline olovev používám takovejhle obratlík s kroužkem a rychlospojkou. A musím říct, že to opravdu funguje líp, ten návazec, protože celá ta sestava a ten návazec se může na dně hejbat prostě plynule. Takže tohle je jedna část mé vlastně sestavy, kterou používám nejčastěji. A druhá je klasická sestava se závěskou a závěsným olovem. Tady v tomhle případě teďka mám nahoru olověnku 45 liber, ale někdy tam používám i ten fluorokarbon. A zde je klasický rychlovýměnný obratlík, šňůrka 25 liber Camotex Semistiff, zase broček, jak jsem říkal, který mě nikdy nechybí, a háček Curve Short. U tohohle háčku nedávám většinou rounátko, protože si to rounátko trochu vytvořím tím, že nesleču tu pevnou část té šňůrky. Co se nástrah týče, tak ve většině případech používám hlavně jednu kouli na dno, protože se mi to osvědčilo. Před samotným náhozem vždycky použiju PVAčko. A je to i při náhozu a i při vyvážce. Prostě když to tam dávám do té vody, tak většinou použiju PVAčko, to takhle malý, 3 kuličky svázaný prostě PVA páskou. A je to z důvodu toho, aby se to nepřemotalo, když to pouštím na dno nebo když to tam házím. A taky si myslím, že není vůbec od věci, když kousek od té nástrahy ležejí 3 další volné koule. Na navijáky jsem namotal zelený vlasec Storky o průměru 0,35 mm a je to ideální vlasec právě pro ten říční rybolov z mýho pohledu. A jako šokovku vždycky používám šňůru a tato o průměru 0,30 mm mě nikdy nesklamala. Na všech mých kapraských akcích si boilies, kterým krmím, předmáčím, a to hlavně z toho důvodu, že si myslím, že to místo je potom atraktivní, protože ten boilies, už když ho házím do vody, tak takzvaně funguje hned, protože není voschlej a ta vrchní struktura je narušená tou vodou a kapr ho může přijmout hnedka. Další výhodou je to, že podstatně líp lítá kobrou a to kobrování celkově je potom příjemnější.
už asi všichni víte, já se jmenuji Honza Karpler-Hubka a srdečně vás vítám u sledování vůbec prvního československého Fox DVD. Hned tak jsem se dozvěděl, že budeme něco podobného dělat, že my, co by konzultanti, dostaneme možnost se podílet na výrobě, na přípravě celého hodinového filmu pro vás, československý zákazníky téhle značky. Hnedka v první chvíli mi bylo jasný, že se musím pokusit vybrat místo někde, to mému srdci nejbližší, že musíme část tohle DVDčka natočit na Dolním Labi. Jak asi většina z vás už ví, já pocházím z Litoměřic a proto jsem se rozhodl natočit s Mírou tuhletu část přímo v srdci Litoměřic, přímo podle hesla Pod svíčkou je největší tma, to znamená přímo v centru města v Litoměřicích. Na tomto místě je zajímavý, že před víc než 20 lety, je to zhruba 23 let, kdy jsem poprvé vůbec nastražil, napíchnul a nahodil do vody zázračnou kuličku Boilies, tak to bylo přesně na tomto místě. Takže je to takový flashback, takový návrat po letech. Tenkrát se mi samozřejmě nepodařilo vůbec nic ulovit, ale teď s Mírou je to úplně jiná situace a nachytali jsme spoustu krásných kaprů, nebo chytáme pořád spoustu krásných kaprů, takže snad se nám podaří ještě nějaká třešnička na dortu. Proč chytáme na Labi? Labe je jeden z nejlepších kaprařských revírů vůbec v Československu. Je to určitě nejlepší kaprová řeka a jsou tady zdejší jedinci, dosahují opravdu obrovských proporcí. A je to prostě moje srdcovka. Já jsem na tom Labi vyrost, stejně taky Míra spíš chytal na těch horních úsekách. Já se hodně specializuju na tohleto dolní Labe a je to moje srdcovka, je to voda, kde bych každému přál si zarybařit a chytit si tady nějakou pěknou rybu. Tak se pojďme podívat, jak se nám daří, bude dařit a na naše výsledky. Konečně mezi záběry chvilka, kdy se dostaneme k tomu, aby jsme se podívali na můj návazec. Je to můj klasický říční kombiňák ze stýkací šňůrky. Na řekách nevymýšlím žádný zbytečně složitý návazce, nějaký nesmysly. Je to o tom, že na té řece mám obrovskou spotřebu těch návazců, potřebuji uvázat rychle, potřebuji, aby byly pevný, spolehlivý a bezpečně mi chytili každýho kapra, který ochutná můj nástrahu a stejně tak bezpečně a spolehlivě ho dostali do mého podběráku. Když se na ten návazec podíváme blíž, uvidíme 24 mm Boilies, který používám na Labi nejčastěji, nebo na Labi i na řekách obecně. Dál tu máme nový háček, u toho bych se chvilku pozastavil. Je to háček typu Curve Short z řady Fox Edges. Ten háček mě na první dobrou oslovil a okouzlil tím, jak je neskutečně ostrý. U tohohle tvaru háčků je to takový heavy carp, jsem byl zvyklý na velkou pevnost, velkou odolnost, ale určitě nikdy jsem nebyl zvyklý na takovouhle ostrost, kterou tenhle ten háček disponuje. Díky tomu jsem si jistý, že každý kapr, který ochutná mý sousto, se na ten háček chytí a moc mu věřím. Jak můžete vidět, nedávám tam v tuhle chvíli ani žádný rovnátko, protože, jak jsem říkal, potřebuji těch návazců dělat hodně, takže využívám tuhost téhletý slíkací šňůrky k tomu, že vlastně získám rovnátko už jenom díky jejímu materiálu, který záměrně nestahuju. Potom je kousíček stažený. Máme tady zátěž v podobě zátěže Quick Change Pop-up Weight velikosti SA, což odpovídá zhruba bročku 1,2–1,3 gramů. Díky tomu je ten návazec, jak jsem říkal, kombinovaný. Díky té měkké části se té rybě podle mě ten háček s nás dostane do tlamky, s nás ho nasává, ale díky tomu ten návazec i líp funguje a díky tomu bročku se ten háček spolehlivě otočí směrem dolů, zachytí se v kapří tlamce a vahou olova se zasekne. Návazce na řece dělám delší, tyhle ty mají okolo 40 cm, zbytek je celý stužený, potah nějak nestahuju, nenarušuju. Na konci mám klasický anti-tangle sleeve s převlek proti zamotání a dál pokračuju závěskou, olovem a šokovkou. Pod převlekem proti zamotání mám připravenou smyčku, kterou umísťuji do rychlovýmých obratlíků velikosti 7, Quick Change Swivel, taky od společnosti Fox, který je napevno vsazený v závěsce. Na tomto místě bych se trošku zase pozdržel. Závěsku nepoužívám úplně standardní safety lead clip, ale používám záměrně slick lead clip, který mi umožňuje při jakýkoliv vázce, při jakýmkoliv zaváznutí o dno, o kameny
mi umožňuje vypadnutí zátěže, což je pro mě v tomhletom klíčový. Za safety clipem, za závěskou mám fluorokarbon silnej, toho dává minimálně metr, protože tato část celé sestavy je nejnamáhanější a za ní už pokračuju šokovkou a vlastcem žádná celá 35 mm. Ukázali jsme si můj říční sestavu, podívali jsme se na návazec, na vodič, na všecko a teď nastává chvilka k tomu, abych vám ukázal taky něco speciálního, něco, co jen tak neuvidíte a něco, co dělám trošku jinak než ostatní rybáři. Hodně při svém rybaření využívám tenhle produkt, což je vlastně klasická PVA páska, je to 10 mm silná PVA páska, samozřejmě můžete použít i nějakou jinou, mně se nejvíc osvědčila tato, protože je silná a hodně pevná. Tuhletu PVA pásku používám jak k zabezpečení návazce proti zamotání, určitě to znáte, občas se vám stane, že se vám při náhozu vlasový přívěs omotá okolo háčku a tím se vlastně celý návazec stane neefektivní, což rozhodně nemůžu při svém rybaření akceptovat. Stejně tak se mě často zákazníci a někteří z vás ptají, jak to řeším, že jim při nahlazování odpadávají olova nebo praskají celý závěsky. Všechny tyhle problémy dokážu vyřešit tímhletím jednoduchým produktem a teď se podíváme, jak to dělá. Vezmu si tuhle PVA pásku a jednu jedinou 24 mm kuličku bojízu, kterou rozpůlím, ať už nožem nebo zubama. Ji rozdělím na dvě části, na dvě půlky. Vezmu si bojlí jehlu, na kterou tuhle rozpůlenou kuličku normálně napíchnu a přetáhnu ji na připravenou PVA pásku. Vznikne mi tady smyčka, odmotám si trošku víc, za chvilku se dozvíte proč. Teď mám takhle připravenou kuličku na PVAčku a tu převlíknu přes převlek proti zamotání a tou smyčkou si jdu až úplně do ramínka háčku, vlastně přes vlasový přívěs a tou kuličkou přimáčknu ten přívěs k ramínku háčku. Sjedu úplně dolů do obloučku, úplně to PVAčko utáhnu a díky tomu jsem zafixoval vlasový přívěs tak, že absolutně nehrozí to, aby se mi mohl někdy zamotat. Pod kuličkou si udělám na PVAčku 2 uzlíky. Spotřeba materiálu je takhle jako minimální, takže jsem se naučil ten PVA materiál používat opravdu efektivně. A tenhle ten delší zbylej kousek si odstřihnu. Ten samozřejmě nevyhodím a ten využiju k druhému problému, o kterém jsme se bavili, a to je závěska. Tuhle tu slick závěsku používám tak, že ten převlek nenasazuju úplně až na doraz, ale nasadím ho pouze do půlky. Teď si vezmu ten zbylej další kousek PVAčka a dvakrát ho omotám okolo těla závěsky před tím převlekem, pořádně to utáhnu a udělám si tam uzlík, nebo 2. Díky tomu zajištění PVA páskou mi absolutně nehrozí, že by mi olovo při náhozu nebo při dopadu na vodní hladinu odpadlo, ale přitom se po chvilce na dně PVAčko rozpustí a při záběru, jakmile kapr sebere montáž, prut se vyrazí, olovo si zachytí o kameny nebo o jakoukoliv nerovnost nebo překážku, olovo bez problému odpadne, kapr je volný a já si ho krásně zbavám ze sloupce a nehrozí, že bych o něj přišel někde ve váskách nebo ho uříznul o říční dno.
říční kaprařina přináší vedle kupy krásných zážitků i určitá úskalí. A jedním úskalím je to, že se mnohdy zvedne průtok vody, který přináší kupu nečistot, a to se stalo přesně teďka. Po včerejších deštích se právě průtok vody zvednul a sloupcem a podně jde teďka kupu listí, trav a dalších nečistot. Chytá se to na vlasce a víceméně začíná být lov nemožný, takže se taky může stát, že to bude muset zbalit a jet domů, a o to víc jsem rád, že se nám povedlo nachytat kupu krásných kaprů a fakt jsme si to užili. Máme tady úplný závěr této krátké říční vycházky, kde jsme natáčeli úplně první DVDčko Fox v České republice. Byla to nádherná akce, nachytali jsme kupu kaprů a po kaprařské stránce jsme si to maximálně užili. Trošku se včera změnilo počasí, takže to bylo nepříjemné, ale to ke kaprařině patří. A dneska ráno zase vysvětlo slunce a přišly další ryby, včetně krásný krnači, kterou jsem zdolal. A musím říct, že to opravdu byl zážitek, na který se jen tak nezapomíná. Doufám, že se celý film líbil i vám a někdy příště u obrazovek se s váma zase setkáme. Teďka se za tým Fox s vámi loučím a někdy v budoucnosti naschle. Nyní i na mě, abych ukončil tohleto DVDčko, tenhle projekt, tuhletu výpravu. Strávili jsme s Mírou a s klukama u vody krásný 2 dny, nachytali jsme spoustu krásných ryb, udělali jsme spoustu záběrů. Přestože tohleto místo jsem vybral tak, aby se tady vlastně nedalo nic propálit a moc jsem v nějaký velký úspěchy nedoufal, tak jsme nachytali kapry až do váhy 16 kg největšího, což je super výsledek na to, že to je vytřená ryba, je to kapr potření, takže za normálních okolností mnohem větší kapr ulovený takhle přímo ve městě v centru. Já si ho moc vážím, moc si ho cením. Druhý největší 15 kg, další 14 kg, 13, 12, 11, složil jsem tady celou postupku. Stejně tak Míra si ulovil spoustu krásných kaprů a dokonce i náš anglický kolega z Foxu, který tady zavez trošku proti proudu, chytil si krásnou 13, chytil si taky krásného kapra, objevil se tady z Anglie na pár dní a má tady ten cenný úlovek. Takže super, já tuhletu akci hodnotím strašně kladně. Jsem rád, že jsme dostali příležitost a možnost natočit první československý Fox DVD a doufám, že se vám to líbilo, že vás to bavilo stejně jako nás a tak zase někdy na viděnou a třeba na nějakým dalším Fox DVDčku příští sezóně, příštím roce. Tak se mějte, ať se vám u vody daří stejně jako se dařilo nám a za Fox International Honza Karpiler, Hubka, hell yeah. Čus. Tak a jsme na úplném konci našeho DVD. Doufám, že jste si ho užili stejně jako my natáčení. Krásné ryby se nachytali, byla to super akce. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte nám vědět, i pokud ne, dejte nám vědět třeba přes Facebook. Klidně nám napište nějaké náměty, co byste v příštím DVDčku chtěli vidět. My se pokusíme vás příště něco natočit. Mějte se fajn.